se u nového videa. Hrajeme o takové Pokémony. Ondra si bude myslet číslo od 1 do 100. To je můj bratranec. A hrajeme o tady ty Pokémony. A on si bude myslet číslo od 1 do 100. Tak tam nějaké napiš na tady tu pokladničku. Já se nebudu koukat, slibuju. Tak. A hraje se o tady ty všechny Pokémony. Takže myslím si například 67? Správně! Co? Tam kde to mám rád, tam kde já už patřím, já nepřijdu domů, já nepřijdu čas, když mám ruce nahoře, tak nikdy nejsem sám. Srdce, vzalo mi to hlas, ještě tady mám balíček. Rád, na sláva, je esko, tam je jevenská tráva. Jedna, Sparta železná, kapitán, zpívám první, zpívám na letní. Já už patřím, já nepřijdu domů, já nepřijdu čas. Mám ruce nahoře, tak nikdy nejsem sám. První, zpívám na letní, tam, kde to mám rád, tam, kde já už patřím, já nepřijdu domů, já nepřijdu čas. Mám ruce nahoře, tak nikdy nejsem sám. Hoši, máme tady dohromady 130 zlatých pokešů. Je to fakt masakr. Možná to nevypadá, že jich je tak hodně, ale za mnou jich je tolik. To máš? Uvidíme se u dalšího videa. Čus.